lidi, vítám vás u nového videa a dneska natočím video z Minecraftu, kde bych postavil byla Safera neboli Ilumináta z Gravity Falls. Tak jdeme na to. Zatím ho mám tady načrtlýho jakoby. A teď jdu vybarvovat. Vím, je to zatím jenom žluté, ještě tam udělám ty části a oko. A nohy a ruce to bude trošku těžší. Přemýšlím, jestli tam mám vůbec dát, ale aspoň ruce. Takového celého. Lidi, přiznám se, to je hrozný. Ale prosím, nehejtěte mě tam. Jako můžete napsat váš názor, ale nehejtěte, prosím. Lidi, je to sice hrůza, ale nic jiného jsem jakoby většího nestavěl. Ani menšího. Toto je můj první pokus. Ohodnoťte mi to prosím v komentáři. A zatím nazdar.